Podívejte se, pane, na ten krvavý západ slunce. To mi připomíná, že musíme najít tu boudu pro dělníky ještě před setměním. Vy opravdu pokládáte za možné, že Kostelníkova žena je v tomhle zatraceném močále už 3 roky? Všechno tomu nasvědčuje, pane. A vy myslíte, že tím vrahem ze zvonice je Kostelník? Upřímně řečeno, ne, vrchní inspektore. Na toho neznámého X se mi nezdá dost inteligentní. Máte pravdu, McFeverhame. To musí být mozek. To není jen tak vymyslet složité zařízení, které tak dokonale zabíjí. Tak, pane. Jsme asi na místě, kde jsem dneska v noci slyšel ten hlas z bažiny. Kterým směrem se ozýval? Byl bych se vsadil, že ho vítr donesl od Derrickshouse. A to je nesmysl, McFeverhame. Derrickshouse je příliš daleko. To říkal Haycox, sluha Anthony Mitchella, taky. Pořád mě přesvědčoval, že hlas sem doléhá z vlčí díry. Ale k té vlčí díře není žádný viditelný příchod. Nevěřím, že bychom mohli to neproniknutelné křoví obejít, protože bažinatá půda kolem by nás asi neunesla. A přece, jestli ta bouda pro dělníky ještě existuje, měla by být asi zrovna za tímhle křovím. Když Hestersova společnost chtěla tehdy vysušit vlčí díru, jistě musela nejdřív předložit své plány městské správě. Dokonce jsem tehdy ty plány viděl. A nevzpomněl byste si ještě na nějaké podrobnosti? Ta vlčí díra tam byla zakreslena jako takový protáhlý ovál a na východní straně byla přerušovaná čára, která vyznačovala asi nějakou cestu nebo pěšinu. To by mohl být ten příchod boudě. A protože stojíme tady na východním okraji vlčí díry... Musela by vést ta stezka někde tímto křovím. Pane, jsou tu stopy na rozměklé půdě, vedou přímo k houští. Tak nás ten neznámý X tedy předešel. Stopy vedou ke skrytému otvoru v tom křoví. Pojďme, McFeverhame. A tady je i udupaná cesta. Pane. Co je? Pane, necítíte nic? Něco tu hoří. Ano. Tamhle. Těžký zelená vidím. Zdá se, že vychází z vlčí díry. Někdo asi zapálil boudu. Rychle. Snad není ještě pozdě. Opravdu. Bouda hoří. Naštěstí oheň jen doupná. Protože je to všechno příliš mokré. Ale kde je ten Osborn? Tamhle běží napřed. Na staré hrázi strámu. Ten chlapec je obratný, to se musí nechat. Pojďme rychle za ním. Pane, pomozte mi! Počkejte, Osborne! Hned jsme u vás! Pane Bože, to je přece Kostelník. A jeho žena? Podařilo se mi ještě v posledním okamžiku vynést oba z boudy. Pojďme, položíme je tady vedle křoví. Naštěstí zná naší víc, tak kous na druhou stranu. Ta žena ale vypadá jako kostlivec. A je... Je v bezvědomí. Jo, máme na kouřem. Tady máte. Položte ji na můj plášť, Osborne. A co vy veste? Slyšíte mě? Inspektor. Co jste to udělal? Viděl, že je odhalen, chtěl tedy se svou ženou spáchat sebevraždu. Veste, tak mluvte. Je to vaše jediná příležitost. Proč jste nás tam nenechali? Bylo by už všechno za námi. Vy jste si chtěl i se svou ženou vzít život. Byl jsem u konce. Byl bych to nikdy nedokázal. Myslíte odnést ty klenoty ze skryše? Byl bych to nikdy nedokázal. Jak jste se vůbec do té historie dostal? Bude nejlepší, když nám to povíte všechno od začátku. Začalo to, když má žena vyslechla ve zvonici rozhovor. Slyšela, jak někdo Fentonovi radí, aby ve zvonici zazdil sejf a ukryl tam ty klenoty Ratnapura. Vyslechla i to, že sejf má být spojen pomocí relé s pohonem zvonu. Každý, kdo by to nevěděl a chtěl sejf otevřít, byl by zabit zvony. A když jste se to všechno dověděl, co jste udělal? Zapřisáhl jsem svou ženu, aby nikomu nic neříkala. A pak jsem šel k Fentonovi. Abyste ho vydíral? Řekl jsem mu, že půjdu na policii, když mi nedá podíl z těch klenotů. Dohodli jsme se. A tím jsem se vydal do drápu i tomu ďáblu, který se s Fentonem domluvil, že odstraní Dark Knight Lastase. Slíbil mi podíl. A já dělal všechno, co ten ďábel chtěl. A co například? Nejdřív jsem se měl postarat o to, aby má žena nemohla už mluvit. Z novin jsem se dozvěděl o té boudě pro dělníky ve vlčí díře. Schoval jsem ji proto sem do ďáblova močálu. Věřil jsem, že ji všechno vynahradím, až budu boháčem. Staral jsem se o ní, jak to šlo. 2x týdně jsem k ní chodil, nosil, co potřebovala k životu. V zimě jsem ji topil v kamnech pilinami. Ale musel jsem ji volně svázat ruce i nohy.
Kdyby volala o pomoc, nikdo by ji neslyšel. Chata byla hustě pokryta mechem. Musel jsem to udělat, pane inspektore. Ale všechno jsem jí chtěl vynáradit. Myslím, že se už brzy probere, pane. Dobře. No mluvte dál, Veste. Myslel jsem, že to bude trvat jen pár týdnů. Ale pak to bylo úplně jinak. Nejdřív se ten ďábel rozhodl, že odstraní Henryho Fentona. Jeho smrt nebyla nešťastná náhoda, pane inspektore. Byl zavražděn. Když se chystal připojit motory zvonu na síť vysokého napětí, ten ďábel zákristy zašroboval povolené pojistky. A já k tomu mlčel. A dál? Ale pak se dlouho nic nedělo. Začínal jsem být netrpělivý. I ten ďábel chtěl dostat klenoty konečně do svých rukou. Ale museli být ještě odstraněni Darton a Lasters. Napřed to měl být Darton. Nejdřív se pokusil vylákat do zvonice jeho. Tím dopisem z onoho světa. Ale dopis se dostal do rukou Anthony Mitchella. Věděl jste o tom dopisu z onoho světa od počátku? Ne, pane. Dozvěděl jsem se o něm, když už bylo po všem. Věřte mi, neměl jsem o tom ani poněti. Až včera po večerní pobožnosti, když začaly zvony náhle zvonit, napadlo mě, že jedno z těch dvou už ten ďábel poslal na smrt. To už byla druhá vražda, Veste. Vím, pane, vím. A vy jste ještě pořád nepomýšlel na to utéct z toho špinavého spolku? Na to už bylo pozdě. Ten ďábel mě už měl úplně v hrsti. Mně zbývalo jen jedno. Co nejdřív dostat svůj podíl a zmizet do ciziny. Řekněte nám, Veste. Vy jste schoval mrtvolu Anthony Mitchella do té komůrky pod podlahou ve zvonici. Proč? Chtěl jsem získat ten dopis, kterým byl vylákán do zvonice, aby nezůstal žádný důkaz, že byl spáchán násilný zločin. Zatímco jsme tedy vyslýchali v zadní kostelní lodi Amery Lasterse, který se asi skutečně z pouhé zvědavosti vplížil do kostela. Vrátil jsem se do zvonice pod záminkou, že jsem si zapomněl flašku s kořálkou. Prohledal jsem mrtvého, ale dopis jsem nenašel. V té době jsem ho totiž už měl v kapse. To jsem ovšem nemohl tušit. Já u toho nebyl, když seržant Wellington ten dopis našel na místě činu. Tak jste tedy mrtvolu ukryl ve zvonici pod podlahou. A pak? Abych od sebe odvrátil jakékoliv podezření, zapíral jsem znova relé zvonicího zasízení a nechal jsem se tím zvonem uhodit do ramene. A proč jste pak v noci chtěl odstranit mrtvého ze zvonice? Na rozkaz toho ďábla. Policie se zamíchala do hry a toho znervoznilo. Měl jsem rozkaz, aby Anthony Mitchell, který musel omylem zemřít, zmizel z kostela. Vzal jsem si sutanu a širák, vplížil se větrací šachtou do kostela, srazil jsem seržanta Wellingtona a vynesl se mrtvého ze zvonice. Když jsem byl u vchodu do kanálu, Wellington přišel zase k sobě. Musel jsem mrtvého nechat ležet a utéct větrací šachtu. Schoval jsem se v křoví. Když Wellington běžel až na silnici, co vede do Stoknu, vrátil jsem se nepozorovaně šachtou do kostela. Abyste se znovu pokusil mrtvého odklidit? Ano, pane inspektore. Musel jsem. Ten ďábel by mi to nedaroval. Zdá se, že jste měl z toho chlapa hrůzu. Tu mám pořád. Ale to je směšné. Vy tu bestii neznáte, pane inspektore. Doufám, že toho vašeho ďábla brzy poznáme. A to s vaší pomocí, Veste. Tak už dojděte ke konci. Abyste odlákal seržanta Wellingtona od mrtvoli, co ležela u kanálu do šachty? Vplížil jsem se nahoru k varánům a začal divoce přijíždět prsty po klávesách. Pak jsem vzal sponku do vlasů. Tu jsem měl v kapse. Upevnil jednu klávesu, aby posázněl jeden tón. Seržant Wellington běžel na kůr po pravém schodišti a já se běhl po schodech vlevo do zákristie. V tom vešel někdo do kostela. Nevím, kdo to byl. Musel jsem tedy po druhé utéct větrací šachtu a mrtvolu nechat v kostele. Každopádně jste byl ochoten udělat všechno, abyste uspokojil toho, kdo vám dával příkazy.
Pane inspektore, ten ďábel má nade mnou tajemnou moc. Stačí, když se podívá, dělám, co chce. Musel jsem pracovat ve tmě. Nikdy jsem nevěděl, jestli mě nepozoruje. A musel jsem přísát, že zachovám jeho inkognito za každou cenu. Kdyby snad měl upadnout do podezření, museli bychom za to všichni zaplatit svým životem. Darton ani Lasters ho tedy neznali? Ne. Musíte uvážit, že Darton měl zemřít první a podezření mělo padnout na Lasterse. Proto celá ta komedie s pouzdrem na mapy. Ano, pane inspektore. Ten ubohý Dorian Fellini si před Lastersovou chalupou často hrál se starým pouzdrem na mapy. Dostal jsem příkaz, abych mu ho vzal a dal do něj umrtní listiny a pohodil u vlčí díry. Vidíte, ten ďábel byl informován o všem. Věděl i to, že Haycox, sluha Anthony Michela, chodí kolem vlčí díry dvakrát týdně. Měl tam tedy to pouzdro najít, přinést do Michelova domu, aby ho tam objevil Darton. A Darton podle toho měl usoudit, že dopis onoho světa mohl poslat ten Lasters. A to by ho jen ještě více posílilo v úmyslu jít do zvonice pro ty citrony. No, rafinovaný plán. Jenže všecko se pokazilo hned na začátku. Dopis se dostal nedopatřením do rukou Anthony Mitchell. A ten zemřel, i když s tím vším neměl vůbec nic společného. Když ten ďábel zjistil, co se stalo, pokusil se vás, pane inspektore, uvést v omyl dvěma výhružnými dopisy. A kde se bral formuláře úmrtních listin, ze kterých vystříhal písmena pro ty dopisy? Na zbytovním úřadě v Darlingtonu. Zbytky jsem před ním musel spálit. Dneska dopoledne mi nařídil, že z bezpečnostních důvodů musím svou ženu navždy umlčet. Když jste přišel odpoledne za mnou, pane inspektore, měl jsem vyřídit i vás. Ten ďábel byl zrovna u mne. A když vás viděl přicházet, schoval se v kuchyni. Nevím, kde jsem vzal tu sílu, že jsem vás srazil k zemi, pane. A pak jste měl ještě vyřídit vlastní ženu. To bylo to poslední, co jsem měl ještě udělat. Vodu. Vaše žena měla navždycky zmizet, protože bychom mohli vypátrat její úkryt ve vlčí díře a přimět jí, aby nám všechno řekla. Toho se ten váš ďábel bál, že, pane Vester? Ano, pane inspektore. Měl jsem měli říct, že je zase volná a vyvést ji z chaty. A pak? Na té úzké pěšině jsem do něj měl strčit, aby spadla do bažiny a nechat ji tam, aby se utopila. Pak se mělo počkat na příležitost, vybrat klenoty z úkrytu a utéct s nimi do ciziny. Sám jsem ty klenoty vybrat nemohl. Neznám správnou kombinaci čísel na otevření toho zámku. Ale k tomu poslednímu, zabít vlastní ženu, už jste neměl tu sílu, co? A tak jste se rozhodl zemřít společně s ní. Ano, pane. Ach. Ale utopit se v močálu je příšerné. Proto jsem zapálil chatrč. Věděl jsem, že bude jen doutnat. A zdalo se mi lehčí zemřít otravou plynem. Hlava. Bolí hlava. Ale kdybych věděl, jak je to hrozné. No, za to všechno máte co děkovat vrahu ze zvonice. Tak kdo je ten neznámý X? Neptejte se mě na to, inspektore. Ale vy mi musíte říct jeho jméno. Nemohu, přísahal jsem. Nic se vám nestane, za to vám ručím. Nejde o mě, jde o mou ženu. Poslechněte, Veste. Je to vaše povinnost říct si nám všechno, co víte v souvislosti s tímto případem. Nezapomeňte taky, že úplné přiznání nebude bez účinku i na porotu. Tak už konečně mluvte, člověče. Slibuji vám, že vaši ženu vezmeme pod ochranu až do skončení případu. Prosím, řekni jim, ženolný můj. Ne, Mary, nevíš, co by to znamenalo. Paní Vestová, víte vy, kdo je vrahem ze zvonice? Je to... Znova omdlela, pane.
Sám jste to slyšel, Veste. Vaše žena nám chtěla říci to jméno. Protože neví, co by jí potkalo. Naposled, Veste. Pro Boha vás, prosím, nechtějte to na mě. Tak dobře. Řekněte mi alespoň, jestli toho chlapa vůbec známe. Ano, pane inspektore. Znáte toho vráze zvonice. Dokonce jste s ním mluvil. V kostele. Ještě poslední otázku, Veste. Po vraždě své ženy byste měl pravděpodobně nějak ohlásit, že jste rozkaz splnil. Ano, pane inspektore. Kdy a kde? Nejdéle do 8 hodin. V bytě vraha. Pak nesmíme ztrácet čas. Co hodláte dělat, McFeverhame? Mám určitý plán, vrchní inspektore. Když to vyjde, pak nám ten neznámý X spadne do léčky a nebude o tom ani vědět. Je právě 20 hodin 45 minut. Od vraždy Anthony Mitchella uplynulo 24 hodin. Myslíte, že Osborne splnil dobře svůj úkol? To se brzy dozvíme, vrchní inspektore. No vlastně, by to nemělo být tak obtížné sehnat těch pár lidí a přivést je sem do zákristie. Už by tu měli pomalu být. Myslíte tedy opravdu, že vraha ze zvonice je nutno hledat v okruhu osob kolem reverenda Rose a kostelníka Vesta? Pokud kostelník mluvil pravdu. Hmm. Jako podezřelí přicházejí tedy v úvahu reverend Ross, Ethel Fiuvolová, doktor Weiler, Karima Mitchellová a sluha Haycox. Myslím, že už přicházejí. Ano, jsou to oni, podívejte se. Reverend Ross, Ethel Fiuvolová, doktor Weiler, Karima Mitchellová. A sluha Haycox. Tak jsme tady, pane. Pánové a dámy byli tak laskaví, pane inspektore, že vyhověli vašemu pozvání bez námitek. Dámy a pánové, děkuji vám. Ale prosím vás. To je snad přece samozřejmě. Už proto, abychom se dověděli, jestli je něco nového. Ano, jak je to s celým případem, pane inspektore? Víte už, kdo je vrahem ze zvonice? Dámy a pánové, požádal jsem vás, abyste se tu sešli, protože myslím, že máte právo dozvědět se výsledek našeho vyšetřování. No, protože během pátrání jste se všichni ocitli v podezření. Jeden více, druhý méně. Takže případ je už možno považovat za uzavřený, inspektore. Kriminální asistent Osborne mi něco takového naznačil. Ano, reverende Rossi, kriminální asistent Osborne vám řekl pravdu. Tento tajemný vražedný případ jsme už vyřešili. Opravdu? Vy už víte, kdo páchal ty tajemné vraždy ve zvonici? Kdo je ten chlap? Člověk, který zabil Anthony Mitchella a seržanta Scotta, je kostelník zdejšího kostela. Co? Vy myslíte? Geronimo West. Můj bože. To je ale nepochopitelné. Jeho osud se naplnil před několika hodinami v ďáblově močále. Geronimo West měl příšerný konec. Utopil se na útěku v bahně močálu. To je strašné. Řekl bych, že si ten konec zasloužil. Ale dovolte, abych vás směl informovat od začátku. Samozřejmě. Prosím, inspektore. Asi před 3 roky měl nedaleko Chilton Hills u Češemu smrtelnou havárii se svým vozem sicilský velkostatkář Enrico Fellini. Z jeho rozbitého auta byla tehdy odcizena kazeta s klenoty v ceně 100 000 liber. Henry Fentonem, Ivanhoe Dartnem a Amery Lastrasem. O této krádeži se náhodou dozvěděl Geronimo West. Ale místo, aby šel na policii, došel si za Fentonem a vydíral ho. A to se mu taky podařilo. To znamená, že Geronimo West byl přibrán do spolku zlodějů drahokamů. Geronimo West to taky byl, kdo přivedl Henry Fentona na myšlenku schovat klenoty někde ve zvonici a poslat Dartna a Lastrase na onen svět tím ďábelským trikem se zvony. Když mu jeho žena přišla na tyto plány, uvěznil ji v katě ve Vlčí díře a tak zabránil tomu, aby mohla něco prozradit. Pane bože. Ubohá žena. Co musela vytrpět? Když Henry Fenton přišel o život při té nehodě, napadlo Geronima Westa odstranit Dartna a Lastrase a tak se sám zmocnit klenotů. Promyšleným nalepovaným dopisem se nejprve snažil vylákat Ivanhoe Dartna do zvonice, ale tento dopis z onoho světa padl nešťastnou náhodou do rukou Anthony Mitchellovi a tak úplně nevinný člověk padl za oběť zvonu. Můj ubohý muž. Prosím, schopte se, paní Mitchellová. No, ale abych to zkrátil.
Podle některých zanechaných stop, mezi nimiž rozhodující roli sehrál černý širák a útržek sutany, podařilo se nám toho Vesta velmi rychle vypátrat a dnes odpoledne jsme ho chtěli zatknout ve Vlčí díře, ale přišli jsme pozdě. Ještě z dálky jsme viděli, jak strčil svou nebohou ženu do bahna močálu, kde se utopila. Ten Lotr? Sám se dal na útěk. Pronásledovali jsme ho, ale v nepřehledném močálu jsme ho ztratili z očí. Už jsme se chtěli vzdát pro následování, když jsme najednou severně od Vlčí díry zaslechli strašný výkřik. Viděli jsme, že se Vest dostal do velké jámy s bahnem. Prodírali jsme se k potápějícímu se Vestovi, ale bylo pozdě. Mohli jsme se už jen dívat, jak se Vest pomalu v bahně udusil. To rád slyším, inspektore. S jistotou také můžeme říci, že se s ním do bažiny potopili i klenoty, protože v rukou držel vypouklou koženou tašku, se kterou se nechtěl rozloučit ani ve smrtelném zápase. Bůh nechtí jeho duši milostiv. A proč musel zemřít seržant Scott, inspektore? Protože se náhodou dostal do léčky se zvony. No. Hned zítra požádáme ještě odborníky, aby přešetřili technickou stránku tohoto případu. Kriminalistická stránka je však už pro nás vyřešena. Tak to by tedy bylo všechno, že ano, inspektore? Ano, pane. A kdy se smí znova navštěvovat kostel? Od této chvíle můžete znovu začít svou službu obci, reverende Rossi. Děkuji vám, inspektore. A samozřejmě se může také znovu hrát na varhany. Opravdu? Ovšem, slečno Fivolová. Slyšel jste, důstojnosti. Tak tedy můžete znova zasednout za své milované varhany. Ano. A hned si půjdu přehrát Sanctus té Schubertovy německé mše. Teď snad už uvedení toho díla bude na programu příští neděli. Ano, bude. Ostatně, co se týká toho provedení, chtěla bych s vámi ještě o něčem mluvit. Přijdu za vámi pak na kůr. Přijďte, reverende. Reverende Rossi. Co máte na srdci, pane Haycocksi? Paní Mitchellová se ptá, jestli byste tam na oltáři za jejího manžela nezapálil svíčku, rozumíte? Ale zajisté, myslím, že tomu nestojí nic v cestě. Děkuji mnohokrát, důstojnosti. Pojďte, Haycocksi. Prosím. Tak můžeme teď odejít? Samozřejmě, doktore Weilere. Jak bylo řečeno, případ je uzavřen. Tak tedy s Bohem, pánové. Pane inspektore, nevzal byste mě svým vozem do města? Samozřejmě, jen pojďte, Osborne. Jdete taky hned s námi, vrchní inspektore? Ne, musím ještě něco domluvit s reverendem Rossem. Tak tedy? Nashledanou zítra, inspektor. Nashledanou, reverende Rossi. Dobrou noc. Pojďte, Osborne, vezmu vás domů. Jste velmi laskav, pane. Domluvil jsem s vrchním inspektorem Perkinsonem, že ještě asi 10 minut zůstane s reverendem před zákristy, aby blokoval vchod do věže. Až se bude loučit, měli bychom být už ve zvonici. To si musíme pospíšit. Abychom vraha opravdu ujistili, že jsme pryč, pojedeme nejprve mým vozem na silnici do Stocknu. Pak se vrátíme přes pole a křoví až k té podzemní šachtě a tudy prolezeme ke vchodu do věže. A pak se vplížíme po točitých schodech do zvonice. Ano, pane. S tím vykem od kanálu. Ale i kdyby při našem výstupu z podsvětí bylo něco slyšet, tak to varhány jistě přehlušili. Slečna Fiuvolová hraje opravdu báječně. Reverend Ross se už teď rozloučí před zákristí s vrchním inspektorem a půjde za varhánici na kůr. Nebo k nám do zvonice. Tak jsme tady. Pane, vy se chcete schovat ve strojovně? Protože ve zvonici by nás ten neznámý X hned objevil. A ten neznámý X se umí mistrně ovládat. To dokázal, když jste v zákristí vyprávěl tu historku o Vestově smrti. A vyprávěl jste to velmi věrohodně, pane. Lhal jste, jako když tiskne. No, účel světí prostředky. Kdyby věděli, že Vest a jeho žena nejsou mrtví, ale že jsou na policejním revíru nebo vlastně v nemocnici. Ale věřili té historce do puntíku. A neznámý X považuje můj předčasný výklad teď určitě za neschopnost. A o to vlastně jde. Může mě klidně považovat za hloupého venkovského policajta, který pro tento případ nemá dost inteligence a dal se svést na falešnou stopu. A určitě se vrah utvrdil, že vůbec nevíme, kde má klenoty ukryty. Musel přece vědět, že je Vest u sebe mít nemohl. A proto si je bude chtít vyzvednout. Ale co kdyby se přece jen do zvonice nevrátil? Co kdyby dostal strach a zmizel by z klenotu? No, přece tuhle počkáme. Dny i noci, když to bude nutné. Věřte, Osborne. Jednou se přece jen vrátí. Když už pro ty klenoty riskoval tolik, určitě je nenechá v úkrytu, který by mohl být dřív nebo později objeven. 10 minut uplynulo, pane.
Je na čase, abychom se skryli. Podívejte se vzadu, za motorem je místa dost. Musíme si dát pozor, abychom se nepřibližovali hnacímu soukolí, až ten chlap otevře sejf a zadne tím motor, mohlo by nás to... Nebojte se, Osborne. Pan X určitě nejdřív v zákristí vyšroubuje pojistky, aby nezačalo zvonit na poplach. Schovejte se za tím betonovým podstavcem. A nezapomeňte, Osborne. Nesmíme se hnout, dokud ten neznámý zase nesestoupí dolů. V žádném případě nesmí odtud ze strojovny zaslechnout sebe menší šrobot. Dobře, pane. Tak, a teď ticho. A zhasněte světlo. Je určitě na kůru u slečny Fiolové. Pane. Transformátor přestal hučet. To znamená, že vrah v zákristii vyšroboval pojistky. Takže už to jsou jeho kroky. Pane inspektore, jen aby nešel napřed sem. Nestrácejte nervy. Přece... Ďábel s andělskou tváří. Naše varhanice. Slečna Ethel Fiuvolová. Přistižena právě při činu. Ale kdo hrál celou tu dobu na varhany? Pravděpodobně reverend Ross. Já... Vy jste byla milenkou Henryho Fentna. Oh, ráda vám vše vysvětlím. Vy jste tedy byla malým géniem Henryho Fentna, kterého napadl ten ďábelský trik se zvony, aby si mohl přivlastnit všechny drahokamy. No vidíte... Ten ďábelský plán, který stál tři muže život, se nakonec stane osudným i vám. Zřejmě jsem vás podceňovala, inspektore. A to vás teď přivede na šibenici. Protože, jak jistě víte, slečno Fiuvolová, na loupežnou vraždu je u nás v Anglii stále ještě trest smrti. Poslyšte, inspektore. Chcete-li něco říct, počkejte na policejní stanici. To bude nejlepší. No dobrá. Vyhrál jste. Pojďte prosím dolů. Tady máte tu kazetu. Moc krát děkuji. Ale mě samotnou nedostanete! Slečnu! Pane bože. Koho by napadlo, že se tak rychle vyšvihne přes zábradlí? Dopadla přímo na hlavu. West se bude asi divit, že ten jeho ďábel je už v pekli. No, pojďme. Ne,
nečekané rozuzlení. Vyslechli jste detektivní horor Ernsta Halla Zvony smrti. Přeložil František Loukota, hudební improvizace Lubomír Novosad, dramaturg Karel Gysíbl, režie Bohdan Denk. Osoby a obsazení: vrchní inspektor Perkinson Zlatomír Vacek, inspektor McFeverham Pavel Kunert, kriminální asistent Osborn Josef Husník, Geronimo West, Miroslav Zejda, Mary Westová, Jiřina Prokšová, reverend Ross Ladislav Suchánek, Ethel Fiolová, Blažena Riznarová, doktor Weiler Josef Štefl, Kerima Mičelová, Stanislava Štrobachová, sluha Haycox Leopold Franz. Technická spolupráce: zvuk Bohuslav Fiala, záznam a střih Věra Beranová, zvukové efekty Věra Binková. Nastudovalo Brno v roce 1967.